Dobrý den, vítám vás u dalšího vysílání televize Neon. Pojďme se podívat, co nám uplynulý týden ve Zlíně přinesl. Je úterý 7. listopadu, je krásný podzimní den a v prostorách univerzitních budov U13 a U15 probíhá Business Day. Tak jdeme na to. Business Day je veletrh pracovních příležitostí, pořádaný Jobcentrem Zlín ve spolupráci se Studentskou unií. Primárně nám na tomto veletrhu jde o to upoutat studenty a dát jim možnost setkat se s firmama. Myslíte si, že je dobré, když student v průběhu svého studia už narazí na pracovní příležitost, kterou by chtěl v budoucnu dělat? Já myslím, že čím dřív se setká ten student s realitou, tak tím lépe pro něj, protože když navštíví takovýhle veletrh, kde má 73 podniků, tak může vidět, co se od té praxe dá očekávat, co se po něm bude chtít a může se tomu přizpůsobit. Máte už nějaké vážné zájemce, kteří se dneska přihlásili? No, lidí tady bylo hodně, víceméně vážnými byli, sice je to menší množství, ale drtivá většina byla hodně zvědavá. Riziko policejní práce, ať je to dopravní policista, pyrotechnik, psovod, nebo řadový policista, nebo zásahová jednotka, riziko je tam vždycky. Tak já jsem přišel kvůli tomu, že studuju třetí ročník sociální pedagogiky a chtěl jsem se podívat, jaké možnosti mám po studiu výběru práce a tak dále. Alzheimer Centrum Zlín je pobytová sociální služba, která hledá zaměstnance na pozici všeobecná sestra, sociální pracovník, pečovatel. Hledáme hlavně mladé lidi, kteří se orientují v oblasti IT. No, já hledám uplatnění jako digitální designer, takže práce s webovými stránkami, uživatelským rozhraním, aplikacemi a tak dále. Myslím si, že Business Day je super akce, protože ty firmy si tady vždycky najdou nějaké studenty a studenti si tady najdou uplatnění, můžou se porozhlednout. Myslím si, že to je dobré. Žádný zaměstnaný z tebe nespadl. Já doufám, že jste si svou pracovní příležitost našli i vy. Business Day je u konce. Pro TV Neon, Karel Studený. Záhady jsou od toho, aby se vyjasnily. V následující reportáži se o rozluštění jedné pokusíme. Každé město má svoji záhadu. Jinak tomu není ani ve Zlíně. Častokrát kolem ní chodíme každý den. Ptáme se, jak se tady ocitla, jaký má význam a kdo ji postavil. Ano, řeč je o lodi na Kudlovské přehradě. Tuhle záhadu se vám pokusíme s naším týmem objasnit. Abychom odkryli roušku tajemství, museli jsme nahlédnout do historických pramenů města Zlína, do kronik a spisů. V souvislosti s kudlovskou lodí se v nich opakuje jméno Petr Vodák, často přezdívaný jako zlínský Noé. Některé zdroje tvrdí, že prý na Kudlovské přehradě postavil loď k záchraně lidí před potopou, která měla být na tehdejší Gotwaldov seslána jako boží trest. Kde je ale Petrovi Vodákovi konec dnes? No, Petr byl kabarňák a měl odvíst jako lidi při potopě, kdyby byla. Takže jste ho znal? No tak, trochu, no. Víte, kde teďka bydlí, kde bychom ho našli? Ne, to už nevím, vám neporadím. Rozhodli jsme se tedy Petra Vodáka vyhledat a rozplést tak pavučnu mýtu, kterou je kudlovská loď opředena. Je pochopitelné, že vám připadá divné, že ta loď pluje na tomhle malém jezírku vlastně, odkud není odtoku, není možno odplout. To je pochopitelně divné, ale jsem postavil tuhle loď pro případ, že přijde velká boží voda a zaplaví tento zkažený Zlín. Svého času na lodi fungovala restaurace. Máme to chápat jako období, kdy loď nebyla vystavena tomu riziku té pohotovosti jakési? Bylo to období klidu? Klid, myslím, mezi lidmi rozhodně nemůžeme očekávat. Ta loď v době, kdy byla postavena, neměla využití a tak jsem ji pronajal nějakému podnikavci, aby nestála jenom tak. Restaurace už v současné době nefunguje. Máme to chápat jako právě nějaké období pohotovosti, kdy se schyluje k nějakému božímu trestu? To já nemůžu vědět, to ví opravdu jenom Bůh. Co hodlá s lidstvem dělat, nebo s tímto městem,
ale myslím, že je dobře být neustále připraven. Teď už víme, že Kudlovská loď je jakousi Noemovou archou, chránící dobré lidi města Zlína před božím trestem. Je ale tahle hrozba stále aktuální. Pro TV Neon Karel Studený. V následujícím rozhovoru budete mít možnost vyslechnout jedinečné poselství naší nové paní děkanky. Jsme v prostorách univerzitní budovy U4 a na dnešní odpoledne máme domluvený rozhovor s paní děkankou. Tak jsem zvědavý, co nám řekne. Máte nějakou vizi, s čím jste přišla tady na univerzitu? Co byste chtěla změnit nebo co je vaše poslání tady? Pokračovat, navázat, pokračovat a rozvíjet. Takže myslím si, že je navázat na co, rozvíjet je také na co, takže teď jenom záleží na mě, jakým způsobem ty věci by se měly posunout ještě dál. Máte pocit, že tady teďka na univerzitě, co jste tady měla možnost od února působit, něco nefunguje, něco v nepořádku? No, dovedla bych si představit, že vlastně tady to unikátní spojení dvou částí, to znamená marketingu a části designové, že by obě ty části mohly sebou daleko víc komunikovat a daleko víc si předávat jakousi energii a jít společně a ne jenom vedle sebe. Máte nějaký vzkaz pro studenty, co by třeba měli změnit, jak by se měli chovat, aby to bylo právě třeba lepší v tomhle ohledu? Komunikovat. To já si myslím, že to je základ a nám se to teď prokázalo, když jsme měli výstavu v Drážďanech za Držvodu, která vlastně propojila několik ateliérů dohromady a myslím si, že na tom výsledku to bylo vidět a byla to úžasná energie. Správný pijan pro krýgl i přes plot skočí. Účastníci pivní spirály sice nikam skákat nemusí, za to ale musí oběhnout skoro celý Zlín. Je středa 8. listopadu a my jsme v klubu Bambu, kde právě začíná soutěž pivní spirála. No a já sedím na trůnu, který je hlavní výhrou v tomto závodě. Tak, jaké je tvoje tajemství úspěchu, prosím tě, uspět? Žízeň, určitě. Je to tvůj první ročník? Je to můj druhý ročník, ale loni jsme neběželi jako na rekord, ale letos jsme to vyhecovali a doufám, že budeme na prvním místě. Pivní spirála má více než 20-letou tradici, je to akce starší než sama univerzita. Jde v ní o to, že zpravidla trojčlenné týmy obíhají co nejrychleji 10 zlínských hospod a v každé hospodě mají za úkol vypít dvě velká a jedno malé pivo. Tajemství našeho úspěchu. Vyzkoušet, jako jestli to zvládneme, to nebude asi žádné tajemství, no teda. Věříte si, na jaký místo aspirujete? My si věříme na 7 kousků a pak uvidíme, jestli si to budeme pamatovat. Kolik piv vypiješ za hodinu? To se dneska dozvíme. Na jakém místě skončíte? No, samozřejmě na tom tróně. Dámy a pánové, jsme tady svědky prvních dobíhajících závodníků a máme tady v přímém přenosu trošku... Slečna, která neblila. Jediná slečna, která neblila. A vaši spolu pořadatelé, co si nebo spolu soutěžící? Blijou. První město, Sultana Skrýmy. Očekávali jste tuhle výhru? Ano. Výsledek byl víc než překvapující, jakože čekali jsme, že to vyhraje. Jaký je to pocit? Je to pivní pocit. Teďka to bude, myslím si, že ještě víc pivnější pocit. Co byste vzkázali dalším ročníkům? Treba trénovat, treba do toho vložit svoje srdíčko. Milovat a jenom pít. Mít ženu v týmu. Vyhráli jste 96 piv, co s nima uděláte? Jednoznačně treba prostě pít pivo na čas, o tom to celé je. Tak, a máme to za sebou. Pro TV Neon, Karel Studený. Co má společného Egypt se Zlínem, to se dozvíte v následující reportáži. Ve Zlíně najdeme spoustu zajímavých lidí a spoustu zajímavých míst. No a na jedno takové místo se dneska jdeme podívat. Jedná se o podnik Dida Grill na Dlouhé ulici, který vlastní egyptský kuchař Dida Farak, přezdívaný také jako zlínský Dominik Ferry. Ahoj. Ahoj. Čau, zdravím tě. Jak se daří? Dobře, a ty? Mám se fajn. Dal bych si super. Prosím tě gyros tortilla master se sýrem. Super. Saciki a bylinkovou omáčku. Jo.
Dido, jak ty jsi tady vůbec dlouho v Čechách? Tak jsem 6 roku a půl. 6 a půl roku. Co tě sem vůbec jako přivedlo? Já právě, že mám rodinu, mám manželku a mám děti, takže prostě taková jako klasika, kvůli rodině. A co se ti v Čechách nejvíc líbí? Nejvíc taky jako mě zajímalo prostě led, jakože sníh. Že lyžovat a prostě to taky něco zajímavého. A jak je tvoje nejoblíbenější české jídlo? Cukrový, což je medovník. To je můj nejoblíbenější prostě dort. Jak se poprat s češtinou? Říká se, že to je těžký jazyk a mluvíš docela dobře, takže... Tak jsem začal postupně určitě. Tak začátek prostě jenom samý slovy, třeba strom, neba, zem a takový a barvy a jak děcko. A potom postupně se tom bádu a takový, víš, jako kdo, co, koho, čeho a tak. Nechybí ti domov? Nestýká ty se ti po Egyptě? Samozřejmě, že prostě to je, prostě člověk jako někdy za čas musí tam zajít. Vychází to na Vánoce vždycky, když třeba jsou Vánoce, takže polítím jako s rodinou. Prostě klasicky s dárkama a tak. A gyros není úplně egyptské jídlo, ne? 10% nebo 15% egyptský a zbytek určitě řecky. Takže jsi v Česku spokojený, našel jsi tady domov? Právě Česká republika je prostě moje druhá země, prostě, který jsem rád, že jsem jako dostal do ní. A jako rád taky, že prostě mám takovou rodinu, prostě manželku a krásného dítě, který jako prostě to přišel do života, takže určitě Česká republika to pro mě jako zase jako druhá země. Jako. Tak teda nevím, jestli by mi Dominik Ferry udělal takovýhle gyros. Každopádně ten od Didy, to je lahutka. Pro TV Neon, Karel Skvělý. Uteklo nám to rychle, než byste stihli napočítat do 10. Děkujeme za pozornost a budeme se těšit další týden.